Dobrý den, tady Jegor z Helvety.cz a vítám vás u dalšího videa. Uběhl pouhej měsíc od vyhlášení vítězů naší poslední soutěže, což byla soutěž o hodinky Wenger. A již dnes vám představujeme soutěž další, která bude o tyhle krásný hodinky Hanova. V předchozí soutěži šlo hlavně o literární talent a v této soutěži půjde o nadání fotografické. Co tedy potřebujete pro to, abyste se soutěže mohli zúčastnit? První věc. Odebírejte všechny naše sociální sítě, tedy je to Facebook, YouTube a Instagram. Druhá a nejdůležitější, musíte udělat fotku, kreativní fotku s vašima hodinkama. Může to být na nějakým zajímavým pozadí, může to být v přírodě, může to být u piva, na tom vůbec nesejde, hlavně aby ta fotka byla něčím zajímavá, aby byla kreativní a aby byla dobře nafocená. Pozor, nemusí to být nafocený nějakou zrcadlovkou nebo nějakým super drahým foťákem, stačí fotka udělaná na váš smartphone, ale musí v tom být nápad, musí v tom být něco prostě zajímavého. Nejste v podstatě nijak omezený, jediné omezení je to, že každý účastník může poslat pouze jednu fotografii. Zašlete ji teda na e-mail, který vidíte teďka na obrazovce, je to info@helvety.cz a do předmětu napište soutěž Hanova. Předchozí soutěž nám běžela měsíc, tahle soutěž nám poběží 2 měsíce. Přeji vám hodně štěstí a nashledanou.